Moje milé molitánky, takhle pletu já, teda motám ruličky. Dělám si sloupek, rozestup mezi papírama je tak centimetr a 2, záleží jak mi to vyjde. Většinou dělám ty sloupky 3, ale na ukázku si myslím, že bude stačit jeden, ani ne celý. Vezmu, spodní přejdu lepidlem. A už jenom vrtám. Přehnu. 1. 2. 3. Teď to vezmu a dožívám, že tam vrtačka. Někdy si to samozřejmě nepovede, je to všecko od cviku. Ale je to zatím ten nejrychlejší způsob, co jsem našel. Samozřejmě jsem nervózní, tak se nedívte. Hlavně se toho nebat, na té vrtačce to nejde nikomu, nikdo není dokonalý ze začátku. U mě to uměl přítel líp než já. Jak říkám, je to od cviku. Ještě posledních 5. A je to. Tak. Tě praštím. Co tam fakt dala, můj ksicht? Budu muset upravit, stoj.